sledujete pořád hnusné držky. Takže v tomto pořadu jde o to, aby jeden odvážný výborec skočil z pařezu na střechu. Tady jednoho máme, pojďme se na něj podívat. Náš host nám trošku umřel. A ne, jenom spí. Dobrý den, pane. Jste v pořadu hnusné držky a chcete vyhrát 100 000, určitě. Opravdu? Opravdu, jo! A dál? Skočíte stále do pařezu, jestli se tam podívat, pane. Tamhle dál, pane. Tamhle pan má trošku podřadnou inteligenci. Jemu už 11, ale jeho IQ je nižší. Pane, kousek ještě dál. Ještě kousek. Ještě. No už tam jste. Pane, udržte se na tom pařezu. Takže skočíte odsud. Pane, můžete prosím vás vylézt? To je první z tří pokusů, které vymeškal. Takže má první vyplýtvaný. Ještě má 2. Z tohohle pařezu na tamhle tu střechu. Takhle to druhý pokus. To on trošku předvádí takovéto líbání, víte? Aby si s nás udělal srandu, tak ještě. Pane, vylezte, pojďte za náma, poslední pokus. Pane, vy se máte rozběhnout. Pojďte, nechcete, pane, staňte, počkejte, nechcete říct své rodině, nechcete říct své rodině, komu? Své rodině. Pane, jste velice opilí, nechcete si radši zajít na záchod? Opravdu si nechcete zajít na záchod? Ne. Jen běžte. Takže tento host nás zatím šel na záchod a za chvíli má poslední pokus na skočení. Pane? Slyšel jsem? No to je dobré. Slyšel jsem nějaké zvuky a potom jste objevil čokoládu. Nějakou hnědou čokoládu. Nebyly nějaké kousíčky něčeho žlutého nebo něčeho jiného? Co? To byla dobrá. Byla hnědá. Pane, rozběhněte se a můžete skočit. Pane, kam to dáte? Tady se rozběhnete a tam skočíte. Pane, pojďte za mnou. Tak, rozběhněte se a skočte se. Tamhle. Tam, ano, tam. Tohle byl poslední pokus. Tento host měl velmi vážná zranění, takže nevím, jestli to přežije. Letos to bylo velmi bídné. Jdeme mu zavalovat slavnostním pápání. Propaganda!